jedným dobrým vodítkem, jak říká doktor Jordan Peterson, abychom zjistili, že jdeme správnou cestou, že jsme ve správné svoji, prožíváme správnou identitu, tak je pocit zadosti učinění. Pocit radosti, pocit toho, že jsem spokojený. Pocit toho, že když tu věc dělám, tak se dostávám do flow. Pocit naplnění, to je to správné slovo. Pocit naplnění je to, že jdu za něčím, co jsem tomu předem předurčen. To, co mám někde v sobě zakořeněné, a to buď to tam vzniklo někde v dětství, možná genetika, možná když mi bylo 12, tak jsem viděl někde nějaký cíl, že chci být, já nevím, hokejistou, hrát NHL v Kanadě. A tak se mi to prostě zapsalo do podvědomí. A když jdu za tímto cílem, když jde ten sportovec za tím svým cílem a má z toho dobrý pocit, tak potom to znamená, že jde tou správnou cestou. Kdyby ho neměl, tak bohužel jde špatnou cestou a je vnitřně nastavený, naladěný úplně na něco jiného. Takže to je důležitá věc, co je nutné si uvědomit. Kdokoliv chce něco, nemusí to být něco úplně nového, ale člověk staví prostě na věcech, které dělal už předtím. Pokud se dneska rozhodnu, že chci být perfektní, já nevím, chci třeba dělat zahrady pro klienty, ale nikdy jsem to nedělal, okopávat záhony a dávat tam třeba stromy, kytky a pěkně to všechno naaranžovat, jo, dělat závlahu, já nevím, co všechno ostatního, nikdy jsem to nedělal, tak to bude jeden velký průser, protože nemám ty dovednosti, nemám co nabídnout. Takže já začínám úplně od nuly. Musím tam mít tu touhu, tu chuť něco dělat. Potom se začínám v tom vzdělávat. Potom udělám těch 100 chyb, možná 1000 chyb. Investuju do toho 1000 hodin, abych v tom něco uměl a věděl. Potom začínám být hodnotný pro svoje prostředí, pro svého zaměstnavatele, pro svůj biznis, pro svoje zákazníky, klienty. Pak, až když jsem v tom dobrý, začínají přicházet peníze, pak je začínám odkládat a může ten můj biznis růst. A potom každý řekne, no jo, ty jsi v tom prostě dobrý, tebe to jde. Jenomže nikdo už nevidí předtím ten zbytek toho ledovce schovaný pod tou hladinou, že co všechno tomu předcházelo. Takže to je taková spíše úvaha dne. Včera jsem nad tím přemýšlel, přišlo mi to hodně zajímavé, když jsem si uvědomil, že vlastně moje první investice začala léta dříve, než jsem koupil první investiční nemovitost, a vidím to i u ostatních. Nejde se jen tak ráno zbudit a říct si tak a dneska koupím nemovitost. A nikdy jsem nad tím předtím neuvažoval. Jo? Takže první věc je prostě chuť, odhodlání, píle, potom přichází 100 chyb, spálit se, ponaučení, informace, zkušenosti, a potom přichází vyšší příjem a potom třešnička na dortu je až to, co člověk chce, že koupí si tu nemovitost a potom ten pasivní příjem a tak dále. Jenomže lidi se nejraději baví právě, a taky dostávám nejvíce dotazů, ne všechny, ale nejvíce dotazů, na tu třešničku na dortu, na to, co je nejvíc vidět, na tu nemovitost, pasivní příjem, financování, správu nemovitosti, jenomže nikdo už nevidí těch 95% předtím, co přišlo.